Krásný den, je 16. července 2022 a něco o pěstování zeleniny na áčkách. To jsou taková speciální konstrukce udělaná a mám tady na tom truhlíky navěšeny. No a teď vám teda ukážu krátký záběr je zblízka, abyste viděli, jak mě to tady krásně narůstá a že není problém s pěstováním, ale je potřeba to taky občas povolit, protože ty nárůsty jsou opravdu veliký. Pepíno, to se musí vyštipovat jak rajče. Nádherný plody. Je jich tady hromadu. Já potom ty listy ještě oštipu a já vám to pak ještě časem ukážu, kolik tady je plodů. Zkusím to nazvednout. Ze spodu se podíváme. Zvednu tomu trochu sukně. Tak, to jsou takové žihany. Tady je, no, lílek, ale protože to bylo sázený pozdě, tak je to takový malý, úplně na poslední chvíli. Já jsem letos neměl nějak moc velkou náladu s natáčením. No a tady jsou vysázený normálně velké rajčata a je jich tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rajčat. Ale to jsou rajčata roubované, protože jsme je neprodali, nebyl takový zájem, tak to je. Tak to zůstalo. Tady 1, 2, 3, 4, 5 roubovaných rajčat. Není to vyštěpovaný, je to puštěný na divoko. Nikdo se o to nestará, roste to samo. No a samozřejmě mrkev, jak je to nahloučený. Podívejte se, jak je to nahloučený. Balkónový rajčata. Musí se to trošku vyštípat, ty listy. Já čtu na Facebooku, že listy se nesmí štípat, protože pak rajčata nemají chuť. Nevím, co je na tom pravdy, ale nemám ten dojem. No zase. Pepíno. Nádherný. No a já jsem dostal telegram. Tady mám citroník. Od jednoho citrusáře. Něco jako, že jsou hloupé zahradník. Že nerozumím citrusům a že plácám nesmysly. Tak to natočím speciální video a pána si trošku pučím, protože i hloupý zahradník může umět poradit. Hloupý Honza taky šel do světa a stal se králem a vzal si princeznu. Tak, teď jsou rajčat na Facebooku, stále tam pozoruju, lidi posílají, jak trošku zežloutne list, už tam píšou, co to je, čím to máme stříkat. No, takže tohle to jsou ty perlové rajčata, takový ty divoky. No a pojďte se těch plodů. Bylo to vsazené hodně pozdě. A tady rajče tornádo.
14 rajčat v nádobě. Strčím tam kameru, třeba to bude vidět, že to bude spočítat, kolik je tam rajčat. Tak a dostáváme se nakonec. Tady je taky rajčata nechany na divoko. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl ukázat kolem pěstování na áčkách. Tak já se těším v Boskovicích. Naschledanou.